Takže čau, my jsme tým Spáči! A vítáme vás u prankového teroru na Vojtu. Protože nás nechal na nástupu bez snídaně. Máme tady pro něj fixy. Izolepu. A v neposlední řadě vajíčka. Takže jdeme na to! S ním teď? Tohle myslím, že už potřebovat nebude. No nazdar ty koště. Takže dámy a pánové, vítám vás na konci dnešního videa. A máme tady na závěr vajíčkovou salu. Takže kluci, 3, 2, 1, teď! Tak, to boli pranky na nášho trenéra. Snad sa vám video ľúbilo. Ak vám zanechajte like, koment a odber. Zatiaľ sa majte a čus! A rozlučte sa s našim trenérem. Dneska se nedá nic dělat. No to jo. A kámo, on už zase workoutí. Hej, já mám nápad. Pojď za mnou. Počkejte! Půjte! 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 Vchaďte mi, neutečete! No, mám vás! Cože? No pide! Hej, lupinci? No. Ale dám sebu, nevěděl jsi to? Dej si 10! Raz! Marku! To jsi ty? Dělej, dej si 10! A já si mezi tím tady vemu 2 litr, jo? Ne! Dík, kámo! Už teď! Už teď! Už teď! Schovejte se! Kde mám žiněnku? Vážně? Majku, it's a prank! It's a prank! Co to je? Já mám jenom hlavu!
Já se nemůžu pohnout. Tak pomoc. To máš blbý. Helko, co tady máš? Šim ty kelímek. Ty píchy, tak mu tam nalejeme po. Fuj, já mám hroznou šíru. Tak. Já se pojem mimo. Ty já potřebuji napít. Ty máš pítí, super. Ty jo. Fuj, co to je? Co to je? Fuj. Fuj, co to tam dali, kluci? No. Čauky holky, je svačina, ale já musím jít za Stáňou na Velín, tak tam jděte sami, jo? A jestli budete tak hodný, přinesete mi prosím chleba s marmeládou, já to asi nestihnu, tu svačinu. Jo? Děkuju, jste zlatý. Tak jo, utíkejte. Ahoj. Hej holky, tady ta marmeláda není. Ale je tady ten kečup, co byl včera. Hej holky, co by se něco provedlo s ten morkám včera? Jo. Hej, mám nápad. To bude vyzerať ako marmeláda. To jo. Tak, to by stačilo. Ešte tu pastu tam dejte. Jo, pořádne. Tyjo, ten kečup je 18+. Oh, jo, zase zvládni to, to bude dobrý. To má 3 papričky. Dejte tam ešte víc tej pasty, možná. Hnusný. Pořádně jít tam namáš. A je tam toho hodně. Jo. Plac. Já dej mi to dát. To je jo. Já tady máš ten chleba. Děkuju. It's a rain! A já vás zabiju. Fuj! Holky, ne! Srandu. A to pálí. Alex se tam opaluje a my na něj chceme dát hořčici a kečup a pak ho posypeme pískem. A doufám, že to bude dobrá odplata na to, že nám dal 10 000 kliků. Jo. Tady leží, ale zdáme na to. Co to je? Oh, vy smradí. Budete klikovat a zčernat. Co ty tady děláš? Tady a tam může Alex. Jen to udělat. Čau. Co děláte? Co? Kam jdete? Dejte ten telefon! Utíkejte! A prostor! Dejte to! Vajíčková pomsta. Trik spočívá v tom, že tamhle náš trenér se opaluje a my mu vajíčka bleskneme na hlavu, svážeme mu tkaničky a užijte si tento prank. Co to? Ozejte! Pak hodně to umět, tak jdeme do toho pace. Co to je? Ozejte! A my jsme se rozhodli ho trošku vyprankovat, že se ho zeptáme, jestli nepotřebuje namazat. Tak, ale my ho nenamažeme opalovákem, ale kečupem. Tak jdem na to. Jdeme na to.
tak na autě, na makomu. No to víš, no to je prostě okolo. No to bylo v skládku totiž. Pokud já namazala, byste mi prosím ještě břicho. Taky. Já bych se jenom otočil, jo? Jo. Ale... Ježiši Maria! Náš trenér pořád po nás něco chce, takže až po nás bude něco chtít příště, tak mu to pořádně okoření. Jo! Děcka, přineste mi něco k pití. Šup, jo. Dělejte. Já vám to nebudu čekat celý den. Šup. Já mám pití, co bude koukat. Určitě. Tak, určitě. Žádnou to musím vám dát. Aby byla větší sranda. Schovej to, ať to nevidí. Je, kámo, to trvalo. Tady moje žízení, umírám tady žízní a vy jste jako takhle vám to trvá, jo? Jo. Kámo, co jste tam dali? Takže čau lidi, vítáme vás od dnešního videa a dneska to bude prank na našeho trenéra, protože on zase usnul a měl být před 10 minutama na nástupu. A fuj. Takže my to uděláme tak, že mu sebereme mikinu, pak ho probudíme. A uvidíme, jak se naštve. Užijte si tenhle prank. Jo. Tady spí. Koukejte. Je to ona. Je to ona. Berem čorka business. Uši, to nestačí. On zastává prostě každý den. Nestačí. Musíme ho obvázat izolepou a počmárat. Jo, no kámo. Namalovali na obličeji. Vypadněte odsaď.